Vítejte u dalšího videa. Já jsem aktuálně v Senici, fouká klasicky, ale my jsme se pustili do přestavby. Tady se začal opravovat rozjezd na molitán. Tady se bude navážet hlína na airbag, dopad. Tamhle se předělával dopad, podíváme se na to. Tyhle, tady to začíná vypadat. Takže tady ten dopad se trošku sprutčil. Tamhle vzadu se bude dělat kůra. Takže teďka tady se zbavíme tohohle, tady toho rezíčka, a místo toho přijde kůra. Tak rezí máme oddělený. Tady madrace. Ještě se ten dopad udělá trošku prudší, aby to nebyla taková placka. Ale jelikož to je step up, tak myslím, že už tak to je docela v pohodě. A pak se tady dá tato hromada kůry. A bude mít skok do kůry. Budeš usilovat. Mě to nebrzdí. Nebrzdí ale. Tak to jsi mě někdo brzal, vole. Ale to klouže to tím. Je to v pohodě. Jo? Brzdí to, ale jako na to klouže ty pláště. Ty to máš dobrý sliky, ale. Krása. Pojď test, man. Pičo. Tak co? Tak to vypadá, že máme tady druhý dopad hotovej. No krása. Takže to jdeme vyzkoušet. Teda my ne, David, to jdeme vyzkoušet. Dobrý. A jmenuje nás Dechcanec. Takže dám Davidovi GoPro na helmu a on si to skočí. Tak co řekne? Tak co? Když to tam ujezdí, tak bez šlapání. Teď jsem jakoby úplně cítil, jsem dopadl, úplně zrychluju a tam dole, jak je to měkké, tak úplně jsem zpomalil. Hmm. A tady zase... Placka. Placka. Ještě jsem to přeletěl. Jo, viděl jsem, no. Aj, hranka. A teďka nešlapal. Nešlapal, ne? Trošku prší. Trošku. Kokos. Ale to je příjemný teda. To jo. To nám trošku zapršelo včera, a takže už jsme nemohli pokračovat. Ale co jsme vlastně zvládli udělat se včerejšek, tak je tady ten rozjezd na molitán. Tenhle spodek se předělával. Martin už to tady začal vyhrabávat. Trošku se udělá prudší ten dopad. Takže jdem na to. Tady máme superový kůrový dopad, těším se na to, až to vyzkouším, se do toho bude padat jak do peřin. Ještě nějaký srovnávačky terénu před odrazem, tady se to trošku počistí a bude to dobrý. Teď nás čeká ještě tenhle ten odraz, přisunout trošku blíž, protože jsme protloužili plošinku a je to trošku zvýšený, tak aby to bylo v pohodě dolítávatelný a do budoucna se nejspíš i vymění, to je nějaký příjemnější, protože tenhle je docela úzký a je takový docela rychlej, takže tam dát něco příjemnějšího. Takže by to snad mělo být dobrý. Těším se na to, no, sakra. Takže vypadá to, že toho víc nestihneme, protože jde další déšť. A co jsme udělali, to jsme udělali. Martin tady s ním připraví dopad na airbag během příštího týdne. A já, až přijdu příště, tak zase udělám tady pár věcí. A nějak prostě budem chystat. Airbag by měl přijít někdy v půlce září. Až, teda. Ale pořád to ještě jde. Takže budeme připravovat na to. Takže tohle je asi už pro dnešek všechno tady ze Senice. Doufám, že už příště si tady zajezdím. Budeme zajíždět ten
skok, co jsme tam dělali. Musí se dát ještě trošku lásky tady tomu skoku. Nejspíš se budou posouvat rádiusy, prodlouží se to, tam zádu na té kůře se to taky doladí a to už si dáme příště. Zároveň pro vás taky připravuju otázky a odpovědi, jakože Q&A, prostě question and answers, nebo něco takového. Takže pokud máte nějaké otázky na mě, napište mi je tady pod to video do komentářů, já si to pročtu, proberu a další video uděláme odpovědi. Takže teďka bude to Q a příště bude to A. A nebo dáme stavbu nového kola, jestli už to všechno stihnu zařídit a pořídit a pořešit. Nebo co byste chtěli radši? Chtěli byste radši jakoby Q&A video, odpovědi na vaše otázky, anebo stavbu nového kola? No hele, napište mi do komentářů a každopádně nezapomeňte dát subscribe a ideálně sdílet nějaký videa a tak dále, aby se to šířilo, protože mi tohle to hrozně pomáhá, jelikož se snažím budovat nějakou komunitu kolem sebe a snažím se tím kolem tak nějak jako živit a dělat ty videa pro vás, tak mi hrozně pomáhá, když prostě sdílíte a nabaluje se na to víc a víc lidí a za to vám hrozně moc děkuju. A proto pro vás taky příště chystám další soutěž, takže u dalšího videa bude i další soutěž. Takže zatím vidíme se a pište otázky a tak dále. Takže se mějte a čau.